Olinkę też mamy na myśli. Jeśli macie jakieś wnioski, proszę. No je, aby Pan mu dal naději a tomu po přirozenou naději. A ty za Olinkę Pulanovou. Dla všechny studenty, maturanty. A wiesz co robią z kuszki, ja? Звучали také pozdrovění, byli žili u Emky Frankovej, i u nás pravila až pozdrovění celé odvratnice. Vládala z Jarky a Za dechovkę. Za chórek. Myślę, że za misję na świecie w ogóle, to specjalnie za misję Witlifa. Jeśli już nie ma nic więcej, możemy powstać, a możemy sobie modlić sobie. Drahý Spasiteli, přicházím k Tobě v tuto chvíli. Chci Ti poděkovat za tu možnost, že jsme se tady mohli kolem na chvíli. Je to, Pane, Tvoje láska, Ty se k nám skláníš a Ty nám to pořád ještě dovoluješ přicházet k Tobě a mít ten čas lásky. Aby jsme, Pane, ještě se k Tobě mohli více přiblížit a být Ti blíž. Prosím Tě, Pane, o všechny milostné, kteří tady nemůžou být. Žehnej jim, Pane, opatruj je, přiznej se k ním. A taky Tě, Pane, prosím z celého srdce, abys tady přišel mezi nás. Abychom, Pane, všechny, co tady bude dít, co budeme zpívat na Tvou chválu, nás obohatilo. A abychom domů odcházeli, Pane, plní Tvojí lásky, Tvojí milosti a radost. Děkuji Ti za všechno. Amen. Amen. Milý Otče nebeský, přicházíme před Tvou tvář, abychom se Ti poklonili a poděkovali za dnešní den, Tvůj svatý nedělní. Abychom načerpali znovu Tvé myšlení, Tvé slovo, abychom mohli podle toho se řídit. Jsme Ti nesmírně vděční za všechna dobrodění, které máme, že máme všeho v hojnosti, máme i nějaké to zdraví, a prosíme Tě, aby si přišel mezi nás, aby si nás osvítil svým Duchem Svatým. Děkuji Ti za to. Amen. Amen. Pane můj, děkuji Ti za tuto chvíli, za to společenství, které tady máme. A děkuji taky už za to, co nás čeká, či nás obohatí bratr, který tu přišel se s náma sdílet se svou prací. Prosím Tě, buď taky s ním a dej mu sílu, a nejenom jemu, ale všem jeho spolupracovníkům, kteří vykonávají velice užitečnou misijní práci. Buď prosím s nimi a buď taky s námi. A Pán buď tady taky mezi námi. Amen. Pane, chci Ti poděkovat za dnešní den, že máme tu možnost se scházet. Že Ty se o nás staráš, že naše země kvitní. Kvůli Olince Bulanové, jestli to Tvoje vůle, aby se udali, měli ve svatosti. Pojď taky k lidem, domů přišel do zhromáždění. Za všechny nemocnice Tě prosím, za dechovku, za sbor, za děti, za konfirmandy, za to, že můžeme chodit za Tebou, že můžeme v Tebe věřit, že máme tu jistotu, že jenom Ty nás přijmeš do svého království. Děkujeme Ti za všechno, co nám dáváš, přijď ze svým požehnáním mezi nás. Amen. Amen. Pane Ježíši, já Ti chci poděkovat za všechny studenty, kteří studují v Bratislavě na bohoslovecké fakultě. Chci Tě poprosit, abys je tak naplňoval svou láskou, svou moudrostí, aby tak mohli být dobrými kazateli, dobrými pastýři tam do těch zborů, kde je postavíš. Chci Ti moc poděkovat za pracovníky misie Wycliffeovi, aby tak mnozí lidé ještě mohli poznat Tebe ve svém vlastním jazyce. Děkuji Ti, že tak dáváš na srdce tu službu překladu do těch mnoha jazyků. Ani si to neumíme představit,
kolik jazyků lidé na světě mají a kolik jich ještě o tobě neslyšelo. Chci ti moc poděkovat také za dětskou misi, která v naší zemi tak může sloužit dětem, aby i oni mohli slyšet o veliké slávě a moci, kterou nám dáváš a kterou nás povzbuzuješ do dalších našich dnů. Amen. Amen. Możemy jeszcze chwilkę zostać stać. Będziemy teraz czytać Boże Słowo, które zapisane jest do Filipian w 1 rozdziale od 12 po 26 wiersz, a proszę o przeczytanie Maryszkę Abacie. Rád bych, bratři, abyste věděli, že to, co mě potkalo, je spíše k prospěchu evangelia. Takže po celém soudu i všude jinde je známo, že jsem vězněn pro Krista. A mnohé bratry právě mé okovy povzbudili, aby se spolehli na Pána a s větší smělostí mluvili beze strachu slovo Boží. Někteří sice kážou Krista také ze závisti a dřevnivosti, jiní však s dobrým úmyslem. Jedni z lásky, protože vědí, že jsem tu k obhajobě evangelia, druzí z touhy po uplatnění, ne z čistých pohnutek, a domnívají se, že mi v mém vězení způsobí bolest. Ale co na tom? Jen když se jakýmkoliv způsobem, ať s postranními úmysly, ať upřímně zvěstuje Kristus, z toho se raduji a budu radovat. Neboť vím, že se mi vše obrátí k dobrému, vaší modlitbou a přispěním ducha Ježíše Krista. Toužebně očekávám a doufám, že v ničem nebudu zahanben, ale veřejně a směle, jako vždycky i nyní, na mě bude oslaven Kristus, ať životem, ať smrtí. Život to je pro mne Kristus a smrt je pro mne zisk. Mám-li žít v tomto těle, získám tím možnost další práce. Nevím tedy, co bych vyvolil. Táhne mě to na obě strany. Toužím odejít a být s Kristem, což je jistě mnohem lepší, ale zůstat v tomto těle je zase potřebnější pro vás. Proto pevně spoléhám, že zůstanu a budu se všemi vámi k vašemu prospěchu a k radosti vaší víry, abyste se mohli mnou ještě více chlubit v Kristu Ježíši, když k vám opět přijdu. Ještě sobie zaśpiewamy dalszą wspólną pieśń, to ja, o Pane mój, numer 315. Słyszałam, żeście zeszłą godzinę biblijną mieli coś z historii o mieście Filipi. Coś wam jeszcze sobie powtórzymy, a może jakaś informacja będzie dla was nowa.
Město Filipy založil Filip II., otec Alexandra Velikého roku 358 před Kristem. Bylo nejbohatším městem Makedonie a opěrným bodem pro ochranu tamnějších zlatých dolů. Okolo roku 146 před Kristem se stalo římskou kolonií a usadili se zde mnozí římští váleční veteráni a jejich potomci. Používal se zde i latinský jazyk. Ve městě byla i židovská menšina bez vlastní synagogy, takže se v sobotu scházeli k modlitbám u řeky za městem, kde byla malá modlitebna. Je to první evropské město, které apoštol Pavel na své druhé apoštolské cestě navštívil a kde založil křesťanskou obec. Zastavil se tam i na své třetí cestě. Většinu filipských křesťanů tvořili křesťané pocházející z pohanů. Filipští křesťané se věrně drželi evangelia, jak jim ho Pavel hlásal, a přijnuli k apoštolovi upřímnou láskou. Je to vidět i z toho, že mu několikrát hmotně vypomohli. Velkou podporu mu pak poslali i do vězení, a to po Epafroditovi. Při té příležitosti jim po něm poslal Pavel list, ve kterém i on ukazuje Filipanům něžnou otcovskou lásku. Píše nenuceně, hodně osobně. Z listu lze soudit na dobrý celkový stav křesťanské obce ve Filipech, i když tam bylo také jiné nebezpečí pro některé nesprávné nauky židokřesťanských učitelů. Věřící se však přesto pevně drželi učení, jak jim to hlásal Pavel, takže o nich mohl apoštol napsat, že budou zářit jako hvězdy ve vesmíru. Drželi se Pavla, jak ukazuje i jejich dojemná péče o jeho pozemské potřeby. Jinde se apoštol nerad dával podporovat, i když na to měl ze své duchovní práce právo. Když tedy u Filipanů učinil výjimku, můžeme z toho usuzovat, že byl naprosto přesvědčen o jejich spolehlivosti. Nebylo proto třeba u nich dávat do pořádku něco, co by se týkalo všech. Listem je chtěl jen povzbudit, aby se snažili stále více o dokonalost, a tu zvlášť zdůrazňuje pokoru a lásku. A teraz poprosím Danke Slamovu o slovo vstupu. Milí bratři, sestry, chtěla bych se podělit s několika myšlenkami, které mi Pán Bůh dal, když jsem si právě nedávno četla tuto knihu Filipským. Čtu si z Bible, ze Slovo na cestu, takže tam jsou takové vysvětlivky nebo poznámky a přivedlo mě to na myšlenku, jaký je rozdíl mezi štěstím a radostí. Štěstí je takové chvílkové, zmizí jako pára a místo něj se často usídlí zoufalství. Radost sahá hlouběji a je silnější. Je to pevná jistota, že mě Bůh miluje, že působí v mém životě a že se mnou bude za každých okolností. Štěstí závisí na okolnostech, ale radost závisí na Kristu. A epištola Filipským je vlastně takovým dopisem radosti. A v té první kapitole se píše, kdy apoštol Pavel prožívá radost v utrpení. V druhé kapitole zase apoštol Pavel prožívá radost ve službě. Ve třetí prožívá radost ve víře a ve čtvrté prožívá radost v dávání. A my jsme teď v té první kapitole probíráme a ono o té radosti tam se zmiňuje v 18. verši a ve 25. To, že byl apoštol Pavel uvězněn, dokázal využít tuto situaci k dobrému. Zvěstoval Krista římským vojákům a všem okolo
a dodával odvahu křesťanům, kteří se báli pro následování. A aby měli také mnohem větší odvahu kázat Boží slovo. To máme v těch prvních verších, které jsme četli od toho 12 do 14. I když nejsme ve vězení, tak stejně někdy máme mnoho příležitostí ztrácet odvahu ke svědectví. A proto vzpomeňme si vždycky na Pavla a povzbuzujme a vyhledávejme v těžkých situacích i to dobré a povzbuzujme se, že Pán Ježíš je stále s námi. A i v těch nepříznivých okolnostech dávejme ostatním najevo svou víru. Naše víra zesílí a ať už vše jakkoliv dopadne. Vzpomínám si třeba na dobu covidu, kdy jsme byli tak uzavřeni více doma ve svých domácnostech, nemohli jsme vycházet a shromažďovat se, kdy to bylo takové období, kdy jsme se více upínali k Bohu, vroucněji se modlili a prosili o to, aby se to všechno uklidnilo, aby se lidé uzdravili, aby zase byla ta doba tak jako předtím. A také o to, aby Boží slovo, které jsme vlastně poslouchali jenom přes internet, což jsme nebyli tak zvyklí, že bychom seděli před televizí, místo přišli do shromáždění, tak aby stále k nám mocně promlouvalo. Často jsme také volali našim bratřím, sestrám, jak se mají, jak se jim daří, jak to všechno prožívají. Byla to zvláštní doba, ale i tyto okolnosti nás přivedly k vděčnosti. Nevím, jak jste to měli v tom období vy, jestli si na to vzpomenete, ale my jsme tak prožívali a viděli v těch věcech také, za co můžeme Pánu Bohu děkovat a z čeho můžeme mít radost. Děkovali jsme třeba za tu techniku, která je, že jsou ty možnosti, že se to může promítat, že to můžeme si tak pustit, že ne každý to má takovou možnost. Děkovali jsme za lidi, kteří vlastně se té práci věnovali a nahrávali to dopředu a nahrávalo se i pro děti, že i děti měly svoje nahrávky na takovou besídku, že mohli poslouchat, že nebyli o to ochuzení, o to slovo. Také za přátele, které člověk měl a uvědomoval si, že není sám a že občas někdo zavolal i nám, jak to všechno prožíváme. A také i pro nás s Jarkem to bylo takové období, kdy jsme děkovali za to, že nám Pán Bůh vlastně ukázal také na novou cestu a nové období našeho života. Moje kamarádka třeba ráda vzpomíná na tu dobu protože se začali společně s manželem vlastně modlit. Předtím se nemodlili spolu, každý se modlil sám, ale když byli tak uzavření, nikde nechodili, tak i společně poslouchali Boží slovo a několikrát denně nějaké různá kázání z Polska, ze Slovenska a různé, ale co bylo pro mě důležité, že se nahlas spolu začali modlit. A na to dodneska vzpomíná a dodnes se takto modlí a tak to prožívají a tak ho Pán Bůh i toho jeho manžela vlastně dál vychovává a vede a provází. Pán Bůh si může použít každou situaci k prospěchu evangelia. Takže i my můžeme prožívat radost dokonce i uprostřed těžkostí. Jak to zmiňuje právě i ten apoštol Pavel v tom vězení. Že Bůh nám pomůže vytrvat ve víře bez ohledu na utrpení, které musíme procházet. Naše radost ale musí pramenit z Krista, který žije v nás a v našem nitru. Amen. Dziękuję siostředance. A teraz już przechodzimy do tej drugiej części. Misjonarze służą w różnych organizacjach, w różnych częściach świata i pomagają w różny sposób ludziom. Na przykład dzisiaj jest Dzień Trędowatych. Nie wiem, czyście słyszeli. Na świecie, to właściwie dzisiaj słyszałem, że na świecie umiera jeszcze
tysiące ludzi na trąd. Ja sobie myślała, że ten trąd już że już go nie ma. Ale to głównie z powodu tej biedy, a z powodu wody zanieczyszczonej, gdzie nie mają na czystą wodę, nie mają przystępu, a tak umierają. Nasz brat działał w organizacji w misji Wyclifa i o tym dzisiaj będziemy posłuchać, ale przed tym jeszcze mam strasznie fajny punkt programu. Nikolasek nam powie część żalna. Hospodyně má síla a můj štít, na něj se v srdci spoléhám. Pomoc jsem dostal, mé srdce jásá, svou písní mu chci děkovat. Žálm 28:7. Teraz już przewodzimy słowo braci Richardowi. Dziękuję. Tak, dobré odpoledne, milí bratři a sestry. Jsem moc vděčný Panu Bohu i sestře Žovce, že mohu být opět zde. Vy jste tady v tak hojném počtu, tak sestra Žovka mě řekla, že možná bude méně lidí než minule, ale vidím, že asi je vás více, tak já jsem velmi rád, milé překvapen. Tak jsem rád, že můžu tady být a podělit se s vámi o své službě s Wyclifovou misí. Naposled jsem tady byl v roce 2021, ten čas opravdu letí. Od té doby se udala řada nových věcí, o kterých bych chtěl dnes mluvit. Tak tady je moje manželka Milana. Jak vidíte, je moc ráda, to je protože tak poslední 3 roky pracuje ve školce, ale to není důvod, proč je ráda. A zároveň studovala vyšší odbornou školu, kterou tento týden úspěšně absolvovala. Tak to byla taková velká úleva a na vás všechny zdravuje. Tady jsou i naše děti. Tak nejmladší dcery jsou tady, Miriam a Noemi, a dvojčata Daniel a Hanna. Oni jsou všechny do kostele v Třanovicích momentálně, protože syn má svědectví. Tak kvůli toho nepřišli se mnou. A teď uděláme něco interaktivního s čokoládou. Tak, mám tady několik čokolád, jak tady vidíte. Tak první, druhá, třetí. Rozdělím vás do skupin a rozdám vám je. Ale nebojte se, nemusíte si přesouvat židle, ale prosím ještě neotvírejte tu čokoládu. Tak, jak to uděláme? Tak asi ta první skupina dostane tady tu čokoládu, tak vy 3 dostanete tady tu. Druhá, jo, to je pro vás, prosím 3. A ještě druhá skupina, dostanete tady tu čokoládu, to je pro vás, ani za vám. A třetí skupina, tak to bude pro vás a ještě pro vás. Tak čokoládu. A čtvrtá skupina, tak všechny ostatní jsou ve čtvrté skupině. Tak. Co si myslíte o tomto způsobu rozdávání čokolády? Nespravedlivé. Tak, jo, tak a proč to není fér?
Největší dostali jenom 3. Největší dostali jenom 3, tak další dostali něco a někteří nedostali nic. Tak to je takový zvláštní způsob, jak distribuovat čokoládu. Ale ta realita na světě je, že lidé, kteří mají mnoho věcí nebo mnoho čokolády, nevždy sdělí s lidmi, kteří mají málo anebo nemají nic. Tak kdo je ve skupině s velkou čokoládou? Prosím, postavte se. Jo, tak vy 3, jo, dobře, děkuji. Tak můžete se posadit. Tak, jak se cítíte, když máte tolik čokolády? Špatně zvědomí. Tak to je zajímavá. Zajímavá reakce. Tak, to je, jo, to je možná takový znak, že máte takový pocit, že to není správné. Tak jak si byste si představili, že ta velká čokoláda je celá Bible, to znamená Starý zákon a Nový zákon dohromady. A teď mám otázku. Ví někdo, kolik jazyků na světě má přeloženou celou Bibli? Můžete... Přes 2000. Ještě? Přes 2000. Přes 2000 je méně jazyků od nás. 1800. 1800, ještě méně. 1500. 1100. Aha, 300, tak něco mezi nimi. Tak je to přibližně 700 jazyků. To je hodně jazyků, samozřejmě včetně češtiny, polštiny a spousty dalších, například angličtiny, která je mým rodným jazykem. Tak kdo je ve skupině se středně velkou čokoládou? Můžete se postavit? Tak, děkuji. Představte si, že tato čokoláda je nový zákon. Můžete už sedět. A proč je tady tato skupina větší než ta první? Je více jazyků, které mají jen nový zákon, než těch, které mají celou Bibli. Tak přibližně 1700 jazyků. A kdo je ve skupině s malou čokoládou? Můžete se postavit? Jo, tak i ta další žádost. Tak děkuji. Některé jazyky mají jenom kousek Bible, jako je ten malý kousek čokolády. Třeba jen jednu knihu, jako je Lukáš nebo Matouš, nebo dokonce jen jeden příběh z Bible. Například jen příběh o narození Pana Ježíše. Tak, postavili se tedy všechny skupiny? Ne, nepostavili. Kdo se ještě nepostavil? Prosím, povstaňte. Aha, tak vás je ale hodně. Kolik jste dostali čokolády? 0. Aha, tak to je pravda. Tak, a jako to je být ve té skupině bez čokolády? Špatně. Aha, tak jo, tak je to takový možná smutný pocit. Tak můžete se posedět. A co je důležitější? Čokoláda nebo Bible? Bible, tak jsem rád. Každý má rád čokoládu, je hezké mít čokoládu, ale víte co? Dá se žít i bez ní. Ale Bible, to je Boží poselství pro nás. Bez ní nemůžeme vědět, jak Bůh chce, abychom žili. Nevěděli bychom nic o hříchu ani o tom, proč Bůh poslal na zem Pana Ježíše. A na světě je spousta lidí,
kteří Boží poselství nikdy neslyšeli, protože Biblii nikdo nepřeložil do jejich jazyka. Ve skutečnosti existuje více než 3000 jazyků, ve kterých není přeložen ani jeden příběh z Bible. Pro asi 190 milionů lidí je to, jako by Bible neexistovala, protože není v jejich jazyce. Je tedy spravedlivé, že někteří lidé mají celou Bibli ve svém jazyce, ale jiní z ní nemají ani kousek? To není fér. Organizace Wycliffe se snaží změnit tuto situaci. A teď můžete klidně čokoládu otevřít a spravedlivě si ji rozdělit. A rád bych vám ukázal krátké video. V Keni máme komunity, kde se nemluví svájensky. Máme komunity, které samozřejmě nemohou používat Boží slovo v angličtině a proto je pro ně Bůh už mnoho let cizím Bohem. Nemohou mít vztah s Bohem, který nemluví jejich jazykem. Tohoto Boha ani neznají, protože Bůh se zjevuje skrze psané slovo. Vidíme, jak Bůh jedná velmi podivuhodným a úžasným způsobem skrz překlad Bible v Keni, kde se překládání Bible stalo vlastně celonárodním tématem. Viděli jsme, jak se církev zapálila proto, aby Boží lid v Keni dostal Boží slovo ve svém vlastním jazyce. A nejen církev, ale také vládní úředníci, kteří se zasazují o to, aby v Keni neexistovala komunita, která by neměla Boží slovo ve svém jazyce. Kdykoliv dokončíme část knihy Nového zákona, ať už ve zvukové nebo textové podobě, komunity ji přijímají s opravdovým nadšením. Právě jsme se věnovali Biblii v jazyce Kyriama, která vznikla v rámci partnerství mezi naší keňskou organizací a Wycliffem v Americe. Vytiskli jsme 4000 kopií. Lidé čtou Boží slovo. V některých z těchto komunit vidím velkou proměnu. Hovoříš k člověku v cizím jazyce, vymítá tě hlavou. Hovoříš k němu v jeho vlastní řeči, slyší tě srdcem. Překládání Božího slova do mateřského jazyka je velmi důležité, protože chceme, aby slyšeli Boha promlouvat do jejich srdcí. Kenia je jen jednou ze zemí v Africe, kde se mluví jazyky, které stále nemají přeložené Boží slovo. Jak možná pamatujete z mých předchozích prezentací, pracuji hlavně pro Afriku. V Africe je 54 zemí. A zkuste si někdo tipnout, kolika jazyky se v Africe mluví. Nebo i dialekty, spíš jazyky, ale rozdíl mezi jazyk a dialektem, to je takové, není to úplně vždy jasné, ale jazyky. 216? Aha, tak jo, více. 2000 něco, tak to je správná odpověď. Ve skutečnosti je v Africe 2222 jazyků. A právě probíhají projekty překladu Bible v 1200 afrických jazycích. Na této práci se podílejí různé překladatelské organizace, nejen Wycliffe. Některé z těch překladatelských týmů překladají starý zákon pro jazyky, které už mají nový zákon. Některé týmy dělají spíš aktualizaci překladu, který byl pořízen již před delší dobou. A některé zase pracují na jazycích, kde dosud nemají vůbec žádné části písma. Na tyto jazyky se Wycliffova misie stále více zaměřuje
V loňském roce byly zahájeny překladatelské projekty ve více než 200 afrických jazycích, které písmo vůbec nemají. A když mluvím o podobných statistikách, lidé se mě občas ptají, opravdu se všechny ty jazyky liší? Jsou to opravdu jazyky nebo jen nářečí? Popravdě je to složitější. Některé jsou sousedící jazyky z jiných jazykových rodin, takže se mohou lišit stejně jako třeba čeština a maďarština. Jinde ale mluví podobnými jazyky a proto si lidé z různých skupin mohou do jisté míry rozumět, něco jako Češi a Poláci. Já něco rozumím, když slyším kázání v polském jazyce, ale často špatně pojmy rozumím tež. Když jsou ty jazyky takto podobné, často těmi spolupracují, aby se práce urychlila. V létě jsem se zúčastnil novozákonní dedikace jazyka zvaného Wesud, který mluví přibližně 300 000 lidí na pobřeží Slonoviny a je součástí jednoho z těchto skupinových projektů. Pokud vás zajímá, jak vypadá tento jazyk, tady vidíte pár veršů Nového zákona z aplikace, které je již nějakou dobu k dispozici i se zvukovými záznamy. Většina dospělých mluvících Wesud totiž má chytré telefony schopné aplikaci spustit. A teď uvidíte několik střipků z této dedikace. L'évangile de Matthieu, chapitre 5. Au moment où on a coupé la douane, on va gagner. Au moment où on va essayer de faire la au moment où on a gagné la grave. Jésus a eu la prochaine. Alors, Amen. Amen. On acclame le Seigneur. Tak, nyní jsem se domluvil se sestrou Žovkou, že uděláme pauzu, tak zaspíváme něco a potom budu pokračovat. Než ještě povím numer pěšní, tak mám do vás takovou prožbę. Chcemy trochę wesprzeć misję Wycliffa, tam w tyle je koszyk, niż pójdziecie po tym, gdybyście byli tak dobrzy, jeśli macie portmonetkę, coś i tam usypali. A teraz już 329.
Tak, bylo mi velkou ctí, že jsem se mohl zúčastnit této delegace. Ale hlavním důvodem mé návštěvy Pobřeží Slonoviny bylo něco jiného. Přišel jsem spíše, abych pracoval s touto paní. Toto je Julie a ve fotce stojí vedle budovy SEL, což je partnerská organizace Wycliffe v Abidjanu, hlavním městě Pobřeží Slonoviny. Je to velká budova s kancelářskými prostory pro zhruba 20 zaměstnanců. A jsou tam také byty pro misionáře a překladatelské týmy, které kolem projíždí. Julie zde pracuje jako IT technička a já jsem jí pomohl nainstalovat nové zařízení a také vyřešit některé technické problémy. V dnešní době je práce na překladu Bible do značné míry vázána na informační technologie. Překladatelé vše píšou na počítači, kde mají k dispozici speciální software, který jim pomáhá překládat efektivněji. A jejich kolegové, kteří pracují v kanceláři, se spolehají na své laptopy, když například organizují semináře, vyřizují účetnictví a komunikují s dárci v zahraničí. Chválím Boha za technologii, protože částečně díky ní se překlad Bible v posledních 10 letech urychlil, jak můžete vidět na tomto grafu. Když jsem v roce 2000 nastoupil do Wycliffové misie, trvalo přeložení Nového zákona v průměru asi 15 let. Nyní se to snížilo na přibližně 10 let. Častým problémem v kanceláři v Abidjanu jsou výpadky elektřiny. Pracovníci si museli zvyknout na to, že pokaždé, když vypne proud, přestane fungovat i internetové připojení. Ale i když elektřina naskočila, museli čekat ještě 5 minut, než se vše znovu spustilo a fungovalo. Jak si můžete představit, bylo to zdlouhavé a narušovalo to práci. Například, když právě probíhal překladatelský workshop, jak vidíte na obrázku. A proto před několika měsíci jsem se setkával online s Julie, abychom se pokusili problém vyřešit. K hovorům se k nám připojil tým elektrotechniků z USA a pomohli nám sestavit systém záložního napájení.
který pomocí velkých baterií udržuje důležité věci v chodu, když vypadne proud. A během své návštěvy jsem se mohl přesvědčit, že systém dobře funguje. Technologie je jednou z těch nenapadných skrytých věcí. I naši kolegové v Africe mají tendenci považovat počítače za samozřejmost, když vše funguje dobře. Ale když se technika pokází a lidé nemohou dělat svou práci, všichni si toho všimnou a práce se zpomalí nebo dokonce zastaví, dokud se nenajde řešení. Povím vám o jedné jazykové skupině ze země, kde se internetové připojení je obzvlášť pomalé a nespolehlivé. Jejich jazyk se jmenuje Banda Linda a mluví jim asi 180 000 lidí, kteří žijí ve Středoafrické republice. Od roku 2008 probíhá práce na překladu Nového zákona do tohoto jazyka. Několik místních křesťanů pravidelně cestují od vesnice k vesnici a sdílejí evangelium a používají k tomu již přeložené části písma. V loňském roce tým překladatelů dosáhl klíčového milníku. Konečně dopsali text celého Nového zákona do jejich jazyka. Před jeho vydáním však musel všechny knihy zkontrolovat překladatelský konsultant, aby se ujistil, že je význam text přeložen jasně a správně. Konsultantem tohoto projektu je Angličan jménem Will. A Will při kontrole textu zjistil něco zajímavého. V jazyce Banda Linda existují totiž dvě slova, která znamenají nás nebo nám. A mezi těmito slovy je velmi zajímavý a důležitý rozdíl. To první slovo znamená mě a tebe, nebo mě a tobě. Druhé slovo znamená mě a někoho jiného, anebo mě a někomu jinému, ale ne tebe a ne tobě. A v Biblii je ovšem spousta veršů se slovy nás nebo nám. A pro každý případ je opravdu důležité použít správnou variantu. Například 2. Timotejovi 1.9 zní: Vždyť on nás spasil a povolal svatým povoláním. Ne díky našim skutkům, ale díky jeho vlastnímu záměru a milosti, kterou vám v Kristu Ježíši udělil. Zde vidíte, že kdyby překladatelé použili nesprávné slovo, mohlo by to dojít k velkému nedorozumění, protože posluchači by si mysleli, že Kristus spasil jen Pavla a jeho přátele, ale že zbytek lidstva nespasil. A to je jeden z důvodů, proč je překladatelská konsultance tak důležitá. Středoafrická republika patří k zemím, do kterých není snadné ani levné cestovat. Proto Will většinu času pracuje z domova v Anglii a s překladateli z různých jazykových skupin se setkává online, aby text zkontroloval. Jelikož ve Středoafrické republice není snadné najít dobré připojení k internetu, tým, se kterým já pracuji, poskytl místní překladatelské organizaci technickou pomoc a díky finančnímu grantu má 9 jejich překladatelských týmů přístup k internetu. Po všech kontrolách textu překladatelským konsultantem překladatelé z jazyku Banda Linda setkali pravidelně online s kolegy ve Švýcarsku, kteří provedli sazbu jejich nového zákona. Sazba je už dokončena a nyní se čeká na tisku, které se dělá v Jižní Koreji. Modlíme se za to, aby byly nové zákony brzy vytištěny a odeslány do Středoafrické republiky, aby se více lidí z tohoto kmene mohlo dozvědět, že Kristus skutečně zemřel
aby zachránil i je. Lidi, které zde vidíte, jsou počítačoví technici, kteří pracují v jednotlivých kancelářích napříč Afrikou, kde se Bible překládá do místních jazyků. Každá červená tečka na mapě představuje jednu kancelář, celkem jich máme kolem 40. A můj úkol jako IT konsultant je pomáhat těmto technikům, aby uspěli ve své práci. Jedno z věcí, na kterou se zaměřujeme, je školení. Například v roce 2022 jsme uspořádali vzdělávací konferenci v angličtině a francouzštině pro techniky z 18 afrických zemí. Tím, že se zaměřujeme na toto školení, se snažíme znásobit naše úsilí a svěřit odpovědnost do rukou místních lidí, aby dělali vše, co je třeba, aby se práce na překladu Bible posunula kupředu. Bylo to poprvé, co jsme pořádali dvoujazyčnou konferenci a její příprava byla poměrně složitá. Povzbudilo mě, když jsem si na konci konference přečetl komentář jednoho z účastníků. Je úžasné být spolu. Líbí se mi, že jsem se mohl setkat se svými francouzsky mluvícími bratry a sestrou, kteří se podílejí na této práci. Máme toho tolik, co můžeme společně sdílet a společně se naučit. Plánovali jsme zorganizovat letos další vzdělávací konferenci, ale bohužel jsme ji museli zrušit kvůli nedostatku finančních prostředků. Obvykle naše konference financují dárci ze Spojených států, ale ti museli svou finanční podporu omezit. Pár mých kolegů hledá další zdroje financování a máme naději, že budeme moci uspořádat další konferenci v roce 2025. Máme však i jiné způsoby, jak vyučovat techniky, například pomocí pravidelných webinářů přes Zoom. Je to jeden z dobrých způsobů, jak navázat spolupráci mezi techniky v různých zemích, protože každý z nás má odborné znalosti v jiné oblasti. V létě jsem nenavštívil jen pobřeží Slonoviny, ale také Benin. V kanceláři Wycliffe v Beninu mají pomalé a nespolehlivé internetové připojení. A proto jsem jim pomohl nainstalovat speciální zařízení, které vidíte na obrazovku, mám i tady, aby automaticky přepínalo mezi dvěma různými internetovými připojeními. A mám jedno tady, kdybyste měli zájem se na to potom podívat. 12. srpna jsem se vydal spolu s kolegy z Wycliffe Benin na dedikaci nového zákona v jazyce Sahwe, která se konala 3 hodiny od kanceláře. Všichni z Wycliffe Benin jsme měli na sobě stejné obleky, ušité na míru, to není pyžamo, to je africký oblek. Ptal jsem se pár lidí, čím je oblast, kde se mluví jazykem Sahwe, známa. A bylo mi řečeno, že je to centrum náboženství Voodoo. A mimochodem Voodoo je v Beninu považováno za velmi normální věc. A mnoho lidí například pravidelně přináší zvířecí oběti svým bohům a věří v sílu neživých předmětů. Tady vidíte chrám Voodoo. Někteří z místních politiků, kteří byli pozváni na dedikaci, běžně praktikují Voodoo. Zajímavé však je, že mnozí z nich považují překlad Bible za pozitivní věc. Někteří dokonce na projekt finančně přispěli. Je to pro ně hrdost a prestiž. V jejich jazyce se toho moc nevydává, ale nyní konečně mají nový zákon,
což jejich řeči dává vyšší postavení, podobně jako ostatním větším jazykovým skupinám. Během dedikace jeden z místních pastorů ve svém projevu přirovnal tuto událost ke dni, kdy slavil kmen Sahwe korunovaci svého krále. A pak zvedl nový zákon nad hlavu a řekl, dnes přišel na území Sahwe nový král, velký král. Tak vidíte na obrazovku nový zákon? Jestli někdo má dobré oči, tak je to tady, uprostřed dále. Jo, tady vidíte. Kéž lid Sahwe pozná autoritu našeho krále, Pana Ježíše, skrze čtení a poslouchání jeho slova ve svém vlastním jazyce. Toto je nový zákon Sahwe, klidně se můžete na něj podívat, ale pozor, jestli máte čokoládové ruce. Takže nakonec jsem v srpnu šel na 2 dedikace Bible ve 2 zemích. A povím vám něco nečekaného, co se stalo na cestě z 2. dedikace na pobřeží Slonoviny. Naše 5členná skupina opustila dedikaci dříve, protože nás čekala 7hodinová jízda autem zpět do Abidžanu. Cesta byla rušnější, než jsme čekali. Po hodině se nám porochalo auto. Našli jsme tedy mechanika, který nám sdělil, že potřebujeme novou spojku. Po pár minutách se objevila skupinka mladých chlapců, kteří pomáhali mechanikovi rozebrat auto. Když dorazila nová spojka, byla už noc, takže někdo musel pod autem svítit baterkou, aby ostatní viděli, co mají dělat. Byl to skvělý příklad týmové práce. Jeden člověk by to sám nezvládl. Připomnělo mi to, že nový zákon, který byl ten den dedikován, byl taktéž výsledkem spolupráce mnoha lidí, kteří se snažili dosáhnout společného cíle. Děkuji každému z vás, kdo se na překladu Bible podílíte, například modlitbou za mě a mou práci nebo finančními dary. Jak už možná víte, za práci pro Wycliffe nedostávám plat. Spolehám se na Boží zaopatření prostřednictvím jednotlivců a sborů, které přispívají. A Pán Bůh je opravdu věrný ve svém zajištění. Bůh mění životy po celém světě skrze přeložené písmo. Jsem vděčný Bohu za privilegium, že se mohu podílet na této práci. Modlím se, aby povolával i další misionáře, nejen překladatele, ale také lidi s jinými dovednostmi, kteří jsou k této práci potřeba, a také ty, kteří podpoří práci na překladu Bible svými modlitbami a finančními dary. Vzadu na stole je několik zpravodajů s aktuálními informacemi o mé službě. Klidně si je můžete vzít. Jestli chcete dostávat zpravodaje pravidelně e-mailem, je tam i papír, kde můžete napsat vaše jméno a e-mailovou adresu. Jsou tam i nové modlitevní kartičky, které si můžete vzít. A nakonec mám několik modlitevních námětů, ale chci vám dát prostor i pro otázky. Klidně se mě na cokoliv ptejte. Nebojte se. Jak byste se dostal do té misie Wycliffa? Kdo vás tam doporučil, nebo jak to na začátku? Aha, tak jo, tak to byl dost dlouhý příběh, ale to zkrátím. Jak jsem byl teenager, jak jsem uvěřil, tak
bylo mi kolem 14 let. A já jsem začal jako přemýšlet, tak co Pán Bůh chce, abych dělal se svým životem. A já jsem cítil, že Pán Bůh chce, abych nějak sloužil na misi, že abych nějak pomohl, aby se rozšířilo jeho slovo. A já jsem v té době nevěděl, jakou konkrétní službu mám dělat. Já jsem nějak cítil silně, že budu pracovat na misi, ale já jsem fakt ty podrobnosti nevěděl. Tak jak mi bylo 17 let, já jsem se připravoval na studium ve vysoké škole a jak dělají některé studenty v Anglii, tak já jsem si rozhodl, že pokud možná chci jako rok dělat něco před univerzitou, mít nějakou zkušenost na misijním poli. A nakonec, tak já jsem napsal na různé misijní organizace a nakonec jedna organizace mě přijala a já jsem jel na rok kdysi to bylo, ta země se jmenovalo Zaire, dneska to je Demokratická republika Kongo. A já jsem šel jako učitel angličtiny na 1 rok pro místní škole, jak mi bylo 18. Já jsem doufal, že tak možná jsem našel tu službu, kterou můžu dělat jako učitel. Ale to bylo, určitě to bylo těžké, jako být učitelem ve škole, tak jsem si cítil, tak možná to ne. Ale měl jsem další příležitosti mít zkušenosti ve misijním poli, i jak jsem byl na univerzitě. Já jsem strávil 8 měsíců v Peru, protože to bylo povinné mít rok, protože jsem studoval jazyky, španělštinu a francouzštinu. Bylo to povinné strávit rok, pro studenty strávit rok v zemi, kde se mluví ten jazyk. Tak v Peru tež jsem se necítil, že já jsem dělal různé věci, ale že to není ta služba, kterou bych chtěl dělat jako dlouhodobě. Ale potom, jak jsem dostudoval a já jsem pracoval jako na takové administrativní práci, jako obyčejné práci pár let. Platil jsem dluhy, což jsem měl jako student. A potom jsem začal jako modlit se a hledat. A ta práce Wycliffeova mě zaujala kvůli Czech jazyku na začátku, ale oni měli takový, jako, že mladí lidé mohli jít na 1 rok někam a nějak sloužit. Tak já jsem tam šel, měl jsem takový rozhovor a oni mě přijali. Já jsem studoval lingvistiku a šel jsem jako lingvista, abych pomáhal v jednom překladatelském projektu. Ale až potom jsem začal pracovat jako počítačový technik ve Wycliffu, protože oni měli velkou potřebu a já jsem měl takový zájem o počítačích a došlo mě, že ta práce mě naplňuje, že jak vyřeším nějaký problém, tak lidé jsou rádi a můžu pokračovat ve své práci. Já jsem se modlil a nakonec já jsem pokračoval jako v tom oboru jako misionář, ale jako počítačový technik zároveň. Jo, to víceméně takové. Můžu být 2 otázky? Ty jsi lingvista, jak se ti dařilo zvládnout češtinu, tady takhle krásně dobře mluvíš, čteš si i v češtině knížky nebo Bibli? A druhá otázka, jestli vidíš a vnímáš, že tvoje děti nebo některé z těch dětí bude pokračovat taky ve Wycliffce a v téhle službě? Jo, tak jsou zajímavé otázky. Tak čtu občas v češtině, ale musím si uvědomit, že více čtu v angličtině, protože to je pro mě jako před spáním, jestli je anglicky, to je pro mě relaxace, ale pokud to je česky, tak to je
to je spíš trošku více pro mozek, tak jo, to je záleží na situaci, tak čtu česky, ale více čtu anglicky. Ale co se týče moje děti, tak Daniel, on studuje střední školu v Třinci. To je, ta škola je zaměřena na IT, tak on má velký zájem o všechno, co se týče počítačů, programování a tak dále. Ale o misi prozatím nemá takový osobní zájem o misi, ale tak uvidíme, jak to s ním bude do budoucna. Hanna naopak, ona má takovou evangelizační zájem, to znamená, že jak má příležitost mluvit o Bohu se svými spolužákami. Ona studuje ve Friedlandu, v gymnázium BMA. A ona je fakt tam ráda a ona má takovou, to můžu říct, že tak ona fakt má velký zájem o Biblii a ona je i v tom dorostu, ona ráda hraje a ráda mluví s lidmi o Pane Ježíši. Tak ona má fakt takový více misijní sklon, ale tak uvidíme, kam ji to vede. Miriam, ona má 13, tak uvidíme to. Momentálně ona, ta největší zábava je hačkování. to možná by to šlo tež spojit s misí. Tak Anelenka má 7 let a tak uvidíme. Jo, on je v první třídě a uvidíme, co s ní. Hodně mluvil o Africe tady. Je to teda ten africký kontinent, který má největší potřebu, anebo jsou to na světě i jiné oblasti, které taky mají velký deficit toho překladu? Jsou jako celosvětově, jsou jako 2 oblasti, co se týče jako geograficky. Ta jeden oblast je jako prostřed Afriky, to znamená Nigérie, Demokratická republika, Kongo a různé země, které jsou tam kolem. A to druhé místo, to by bylo Indonésie, Papua Nová Guinea. Tam jsou tež velké potřeby, co se týče počet jazyků, které nemají Boží slovo. Ale tež jinde v Ázii, tam, kde se nepracuje otevřeně na překladu Bible, tam, kde je těžko o těch stanech, jako ty země, které končí na stan, tam tež jsou velké potřeby. To spíš není jako počet jazyků, ale spíš počet lidí, kteří neslyšeli evangelium a někteří z nich mluví jazyky, které nemají přeložené písmo. Proč to je uprostřed té Afriky? Nejvíc, že ne ani ten sever, ani jih, ale střed? To je tajemství. Já fakt nevím, to je s tím, co je spojené. Občas to je spojené s tou jako geograficky, kde jsou hory a různé velké řeky, tak to má tendenci rozdělit ty skupiny lidí. Tak může být časem kvůli tomu, ale to je ta historie, jak ta tak jo, to tež působilo. Tak různé věci dohromady, ale fakt střední pásmo Afriky, tam fakt má hodně jazyků. V Nigerii má 500 jazyků a jo, další země tam tež mají velký počet, ale v jihu, jo, tam není až tolik jazyků, ta práce je tam méně, co se týče překladu Bible. Ještě k tomu oblečení, pardon, že na těch videích bylo vidět, že ty ženy mají takové jakoby národní takové kroje nějaké a muži už byli jakoby evropských oblecích a oblečení. Jo, tak nevím, jestli oni se rozhodli, že na tuto událost, že budou mít stejný oblek, ale to je dost běžné, i když je svatba,
často se jako pár měsíců před svatbou se rozšiřuje zpráva, že tady je ta fabrika, ne, látka té svatby. A každý si musí koupit tu látku, aby někdo udělal ten oblek. Že ty ženy byly v těch, jakoby v národním kroji nebo něco takového. A muži byli jakoby v normálním oblečení. Jo, tak to záleží, kde člověk je. Já jsem viděl v Nigerii, že i mnohé muži se oblekají jako tradičních nigerijských, jako s tou čapkou a ještě nevím, něco takové plášť. To záleží kde. Ale možná je tež rozdíl mezi městami a jako na venkově. Já si myslím, že ve městě lidé obvykle mají více takové západní oblečení. Jo, ale je to různé. Afrika je velmi pestrý kontinent. Jak se bavíme o tom oblečení, jaký symbol má to vaše oblečení? Nebo tam vás bylo víc, tak to oblečení? Jo, tak jedna látka. Tady je to datum, jako 12. srpna 2023. Tady oni mi vysvětlovali, jako ať žije jazyk Sahwe. To znamená. Tady to znamená nový zákon. A nebo nový zákon, nevím. Nový zákon. To tam je takhle důležité, jo? Jak toto máte na sobě, tak to má nějakou cenu. To bylo na nějakou konferenci, na příležitost. To bylo na dedikaci speciálně udělané na tu dedikaci, jo. Tak všichni jsme dostali, všichni, kteří tam byli z organizace, jsme dostali. Tak přišel jeden pán změřit hotelu a za pár dní to mělo hotové. Můžu se zeptat, jestli žijí vaši rodiče a kde a jestli vás podporují. Aha, oni už žijí v nebi. Tak ne, můj tatínek zemřel v 2000 a mamka zemřela v 2011. A oni mě podporovali. Jako můj tatínek, on nebyl křesťan, jak jsem vyrostl, ale on přijal Pane Ježíši jako 2 roky před smrtí. A on nebyl proti, on moc nerozuměl, proč bych chtěl udělat takovou věc, ale on se nestal jako proti mě, ale jenom, že on řekl, jo, tak pokud chceš, tak to dělej. Ale já jsem velmi vděčný, že konečně on přijal Pane Ježíše a tak zemřel. Bylo mu 77 let. Jo. Jsem se chtěl ještě zeptat, koukal jsem se na ten nový zákon. To písmo je diametrálně odlišné od našeho evropského vnímání. Jak se v tom orientujete? Jako ty písma? Aha, tak oni mají, tak každý jazyk má svůj systém. Některé jazyky mají hodně samohlásek, které mají méně samohlásek nebo více samohlásek a tak dále. Tak ten pravopis se má nějak přizpůsobit podle gramatiky toho jazyka. Ale obvykle oni dělají něco, oni se snaží jako nevytvořit celý nový systém, ale spíš nějaké normy. Například, kde to je? Jo, tak to tady, to je něco jako O, ale nevím, jak to je odlišné. Ale to možná má vyšší tón jako O, anebo nižší jako O. A to může mít velký rozdíl, jako, co se týče významu. A to je tež velká věc, jak překladají písmo, že si musí uvědomit, jaké rozdíly mají v tom výslovnost.
jak to má význam, jak to má rozdíl na významu toho slova. Tak, protože oni nechtěli zkomplikovat jako čtení, ale nechtěli, aby lidé špatně rozuměli. Jeden velký příklad, který mám na mysli, tam, kde jsme s manželkou žili v Ugandě, bylo před 18 let, tam ten jazyk se jmenuje Lugbar a tam nám bylo řečeno, že ten jazyk Bible byla přeložena před několik let, ale oni nedali žádné jako háčky a čárky, takové věci. Oni chtěli nějak, nevím, oni se rozhodli nedělat ty háčky, ty čárky, ale jedna věc v tom jazyku, to má ty tóny. A jeden příklad je dři, to je ruka, a dři, to je hlava. A jak čteme o Janu Krstiteli, je to dost důležité, tak co ztratil hlavu nebo ruku. To bylo takové jeden z důvodů, proč oni se rozhodli, tak musíme udělat znova, tak aktualizovat ten překlad, protože to fakt může být velké nedorozumění, tak nejenom v tom verši, ale i jinde. Chápu správně to, že někdy třeba i tvoříte gramatiku nebo nějak pomáháte, aby se ten jazyk dostal do písemné formy? Jo, jsou lingvisty, kteří pracují s Wycliffem, i překladatelské konsultanty. Oni se spolu pracují a tak máme obě dvě specialisté a občas některé lidé jsou jako specializované na obou oblastech. No, že možná i proto vás třeba podporují ti místní, že to vidí, že to je i jakoby kulturní nějaký přínos pro ten jazyk, že vlastně je konečně něco v písemné formě. Jo, to je pravda, tak i lidé, kteří nemají křesťanskou víru, oni to často přivítají, protože to je takový prestiž, to znamená, tak to stojí za to studovat můj jazyk, že to je něco důležitého, že nejenom ti, kteří mluví jako z těch velkých skupin, nejenom ti mají cenný jazyk, ale i můj jazyk má nějakou hodnotu. Tak, jo, to je pravda. Isto podziękujemy, a kiedyś i tu zaprosimy, zaś Pan jeszcze, bo widać, że strasznie moc pytań. Także strasznie pięknie dziękujemy za ten dzisiejszy. Dzięki za przyleżitość. Moc się cieszymy, że my to mogli wszystko posłuchać, a od nas to obogaciło. Przesyłamy pozdrowienia do Trzanowic, Marzelce, 4 dzieciom. A dziękujemy wszystkim, którzy dzisiaj wzięli udział w tej dzisiejszej godzinie biblijnej, a poproszę Was skórek. A Kazia poproszę, jeśli będą brać Biblię. Epištola svatého Pavla k Židům, kapitola 13, 7. až 8. verš. Pamatujte na své vůdce, kteří vám předložili Boží slovo. Všímejte si výsledků jejich života a berte si příklad z jejich víry. Ježíš Kristus je tentýž včera, dnes i na věky. Také dnes, tentýž jest, Bůh je tentýž také dnes.
už všechno do té chvíli. Prosím povstať do koncové modlitby a o modlitbě prosím Eva. Panie Boże, tak Ci chcemy podziękować za to, że tak jak my śpiewały, że Ty jesteś ten sam wczoraj, dzisiaj i na wieki. Tak też możemy wierzyć, że Twoje słowo jest ciągle aktualne. To, które było płatne przed wiekami, tak jest płatne teraz. A tak, Panie, chcemy prosić, aby naprawdę mogło ono mienić nasze życie, aby my mieli to pragnienie po Twoim słowie na co dzień, ale też, Panie, chcemy wyproszać o Twoje błogosławieństwo dla tych wszystkich, którzy jeszcze nie słyszeli o Tobie i którzy nie mają Twoje słowo, i prosić o tych, którzy pracują na tych tłumaczeniach, abyś im, Panie, dawał mądrość, dawał tyle wiary, takiego zdecydowania do tej służby, pobłogosław rodzinie Youngów. I tak Ci dziękujemy za to dzisiejsze spotkanie, za to, że my mogli być razem, ale też wypraszamy błogosławieństwo i do nowego tygodnia, do każdej sytuacji, w której będziemy postawieni, aby, Panie, Twoja miłość, Twoja dobroć i z naszego postępowania mogła wyzażywać. Amen. Amen. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego, albowiem Twoje jest królestwo, i moc i chwała na wieki wieków. Amen. No a teraz my jsme dlouho, jako mockrát slyšeli o tom, že Pán Ježíš je včera, dnes i tentýž na věky a je to i zhudebněné, zaspíváme si 351 píseň nakonec.